Do sbírky organizované nadačním fondem Kapka Naděje se v únoru zapojila městská nemocnice v Litoměřicích. Předmětem zájemné spolupráce nemocnice a nadace je prodej připínacích batnů, které jsou k dispozici ve dvou barevných variantách v bílé a černé barvě. Prodej těchto batnů organizuje Kapka Naděje po celé republice jako projekt Dárky Naděje. My jsme s Kapkou Naděje spolupracovali již v minulých letech, kdy při Nemocnice a jejím gynekologickém oddělení probíhla sponsoring kvůli dárcům popečníkové krve a na tuto spolupráci jsme vlastně po osmi letech navázali s tím, že jsme využili nabídky na dace kapky naděje, že v naší lékárně bude dárcovská pokladnička, kdy dárci mohou uložit libovolnou částku, minimum je teda 20 korun a za to si zakoupit tuto placku nebo buton a ty peníze, které nemocnice získá, tak půjdou na její dětské oddělení. Cena připínacích batnů je minimálně 20 korun, ale samozřejmě je možné přispět i vyšší částkou. Na prostředky z prodeje těchto placek jsou jak v lékárně, tak i v prodejně umístěny kasičky opatřené logem kapky naděje. Ta akce bude trvat rok, první vyhodnocení průběžné bude někdy v měsíci srpnu, nicméně očekáváme, že ta akce bude do února 2016. Celý výtěžek finanční převezme na nadace Kapka Naděje, která potom po dohodě s náma nakoupí konkrétní přístroje na dětské oddělení. Pokud byste i vy chtěli přispět jakoukoliv částkou dětskému oddělení Litoměřické nemocnice, je sbírka jednou z možných a jednoduchých cest. Pamatujte na moto Kapky naděje, každá kapka se počítá. Více informací ke sbírce najdete na internetových stránkách Litoměřické nemocnice www.nemocnice.lt.cz.